Tady je Patrik. No tak si ho tady je. Nechci. Ještě tam jsou ty dvě, co jsi mi dala s tou okurkou, tak ještě tam jsou, dvě, jsou takové jak houba. Taky je. Že to nikdo nežere. Já to nemůžu s těma mýma zubama. A... Co ty tam, když si fotíš? No nefotí to, natáčí. Tohle vařila lečo. Tady potřebuji natrhat, můžete koupit jen ty rajčata. Mohla. Budu upoštovat víno. To běž. To nějaký je, jo. Tady nám vyrostlo cibule. Ne, to je. To je zase ta nějaká. No jo, to děda sel dvakrát. Tadyhle vyrostly asi tři. A tamhle taky asi čtyři. A jo, tam je i víno, ty vole. Jsou tam ty, jak tam... Kulhánkovi. No. Tam, to aspoň předělal celý barát. Ty vevnitř. Tam nic tím bylo. Talk. No oni to tam prý nějak bagrujou, ve starých hradech ty rybárny. Vždycky to je čistá voda, akorát v sobotu pekly mydliny, než ženský za připrav. Já jsem tady říkal, když to lidi nepršelo, no. To je jak když ty spolí to teče, že jo, špinavý. No. A právě mi Valenta povídal, no oni... Čistá voda, taky jak je to tam... To tam bagrujou, bagrujou. To má jak je teklo. No ale jak je to teklo. Pěknu, ne? Byly ty potoky. A nebo taky potoky, já nevím, že to tady bude tlak natažený za chvilku. To už tady musí si natáhnout dráty. Ale prosím, že se pak nějaké dá něco. Toho nás nepotřebuje. Můžeme udělat sám. Tak jsme jenom mohli přijít. Tam jen to dělali tenkrát s Lukášem, ten kousek. A Thank you.
tady bude ty dráty na tady. No, to tam mají tady na tady. No, zase to zadrátuje a bude. Myslím, to co myslíš? Kdyby nám je zažrali stromy. A vršku jsou? A to máte jaký takový leničky, jo? Nebo jak letáme to, jo? Ale já myslím, že to je on. Jo, to si tady dělal nežitný. Jsem pro. Já bych ji tady taky detaily ničemu nevadí, seno se tady nevozí, tak bych ji něčím přikryl, nějakým igeliťákem. Jakým pak igeliťáčkem, tam má ty boule z plastimatu, to tamhle na tom taky mají na ty pile, no, a tam to je plechový. A ještě to může něčím, aby to nebylo vzal určitě. To já furt vyhrožím, že... A mohl bych ji tady vždycky jenom zapnout a pořezat a... Ne, to bych vlastně měl u toho. No, já to mi ale nemusíme se tady dřít s pílou. Kulička se tomu netočejí. Všechno to musí vyrovnat kvůli 10 klacků tam. Čikinko. Takže já si tady měli prase, jo? Co?
Pražáci prý měli prase. No já nevím co, kdo to říkal? No soukal. Nebo ne, děda. A tak děda, ne, že děda to řekl, že jsi s nima smluvila. Ano, ale že budou koupovat husy. Že oni měli prase, protože koupějí husy, že všechny pozvou a budou dělat potom ten. Tak si myslím, že to bych viděla, že to člověka. Tak měli husy koupené, včera ještě bylo. Plný důl, tam ještě mají pak bylo plná před hatičárnou. A ještě, když tak přijeli my, tak ještě zrovna přijelo nějaký auto. My příští týden nepřijedeme, to bylo přes 14 dní. A přijedeme přes 14 dní a budeme koupit husy a budeme dělat osvícení. Pozveme všechny. Jo, štětku a co se to bude dělat? Bude nahazovat v té ložnici ten roh a tadyhle ve sklepě ten roh. To si nemusel tohle kupovat, to si mohl přijít půjčit. Teď to mám ještě se stavby někde pod ponky. Ano, tak to má být dostávat. Štětko a tohle by taky. To by mu na to jeho tady plácání úplně stačilo. Ale má štětku si koupil. 56. No lidi, říkám, že dostává si tady. No, měli za 300 štětky, ale to mohlo přeci nedá. To tam jsou ty žíně, s těma žíněma, to zase jsou ty žíně. No, nevím, mu to stačilo. Tak co mi, pane kolego, jdeme ještě sedět, nebo jdem, nebo co? Jak chceš? Prosím tě, co ty si to tady dokumentuješ?